Ahoj, jmenuji se Jarek a vedu skupinu horských průvodců s názvem Sudetská krajina. Rád bych vás pozval na neobvyklá místa. Nejde jen o historii, ale především o místa a jejich netradiční prohlídku. Například s olejovými lampami. Je to trochu jako hledání svatého grálu. Potřebujete hodně odhodlání, vůle a nadšení. Možná trochu jako Indiana Jones. S námi se rozhodně nudit nebudete. Dnešní túru začneme na kouzelném místě, u kaple svaté Anny, která se nachází na velmi charakteristickém kopci. Pojďte se mnou. Nyní jsme u kaple svaté Anny. Je to nejen zajímavá církevní stavba, ale také kopec, z něhož se otvírá krásný výhled na Rudavy Janovické a Kovary. Můžete odtud také pozorovat východ a západ slunce a dokonce i východy a západy měsíce. Podle legendy se zde lidé před staletími ještě před postavením této křesťanské kaple modlili k měsíci. V rámci předkřesťanského kultu. Zatím vás zvu dovnitř. A zde je interiér kaple svaté Anny v Kovarech. První zmínka o kapli pochází již z roku 1322, ale za její dnešní podobu vděčíme architektu a staviteli Kašparu Jankovičovi. Byl postaven na žádost Innocenta Friče z nedalekého Křešova. V kapli svaté Anny se nachází také triptych z neexistující kaple svatého Joachima, která se nacházela v Kovarech Gůrnych, zobrazuje poklonu svatého Joachima svaté Anně. Kaple je přes den zavřená, ale jednou měsíčně se zde koná mše a jednou ročně církevní odpustky. Za mnou je jeden z nejvýznamnějších železničních památníků v Kovarech. Jedná se o Žolový viadukt. Nacházíme se na malém náměstí, které je ideálním místem pro trávení volného času nebo odpočinek. Můžete se také dozvědět o místech v Kovarech, na která se již zapomnělo. Informace o nich jsou umístěny na těchto informačních tabulích. Ve druhé polovině 19. století koupila tuto oblast i nedaleký potok Pisčak rodina Pólů. Koupili vodní mlýn a brzy poté otevřeli porcelánovou manufakturu. Oblast se ukázala být natolik atraktivní, že se jí v roce 1900 rozhodli zpřístupnit veřejnosti a nazvali ji Póhlovým Švýcarskem, neboli Kovarským Švýcarskem. Během naší túry nesmíme vynechat takové místo, jako je potok Pisčak a soutěska Pisčak. Kdysi jsem vedla cesta. I když už neexistuje, neznamená to, že se tam nemůžeme vydat. Můžeme tam vyrazit buď ze starého města Kovary po zelené stezce, nebo po hornické stezce od vodojemu v Kovarech Gůrnych. Při putováním podél potolu Pisčak mohou znalci narazit na zcela zřejmá místa. Z kaple svatého Joachima, postavená v roce 1833, se dochovaly pouze zbytky. Přestože kaple zanikla, jejich triptych se zachoval a je nyní vestaven v kapli svaté Anny v Kovarech. Nyní jsme se dostali na neobvyklé místo. Jedná se o úročisko, které se nachází v Kovarech Gůrnych, v regionu Podgoře. Překonali jsme mnoho překážek. Překročili jsme potok Pisčak, Kovarské Švýcarsko, vodopády. Oblečení, které mám na sobě, není náhodné, protože do špatného počasí nebo na netradiční prohlídku se můžete oblíknout i takto. To za chvíli vám pokážeme.
Nurting, jak jsme tuto disciplínu nazvali, je extrémní formou trávení volného času, ale také netradiční a velmi originální. Podél potoků a historicky zajímavých míst se procházíme v neoprénech. Pro nás neexistuje žádná překážka, je to neuvěřitelné dobrodružství. Zkuste to, pokud máte chuť. Je zcela bezpečný, jak vidíte. Voda nám sahá až po kolena. Super zábava. Nyní stojím v potoce Pisčak. Můžeme ji navštívit buď jako nurting, nebo se dá projít suchou nohou. Je to jedno z mála zachovalých panenských míst v oblastech Kovarech Gůrny, které ještě není prošlapané turisty. Vřele doporučuji. Zde si můžete prohlédnout především zbytky dnes již neexistující kaple svatého Joachima, fragmenty kovarského Švýcarska a dojít až do Kovar Gůrnych, do ročiska. Úžasný zážitek, skvělá zábava, doporučuji. Niesamowite przeżycie, niesamowita zabawa. Polecam. Nyní se nacházíme ve čtvrti Kovary Podgoře, na křižovatce, kde se rozcházejí cesty ke dvěma podzemním turistickým trasám a hned vedle křižovatky uvidíte. Řeč je samozřejmě o stříbrné jedli. Tento obrovský exemplář je jednou z mála přírodních památek v Sudetech. V minulých staletích však jedle i buky vytvořily obrovský sudetský les. Dnes se lesníci snaží obnovit tuto bývalou lesní krajinu, i když jsme stále obklopeni smrkovou monokulturou. Socha svatého Jana Nepomuckého stála donedávna hned vedle kostela. Zatím tam není, protože se revitalizuje. A doufám, že se brzy vrátí na své místo. A to je poslední atrakce, kterou vám chceme v Kovarech ukázat. Nelze zde vynechat nejstarší stavbu, a to kostel zasvěcený Panně Marii. Za pozornost stojí zejména nádherné polychromované malby bratří Lorenců, ale také lucerny mrtvých a gotická socha Madony na příšeří. Tímto končí naše prohlídka neobjevených míst v Kovarech. Je největší čast předat průvodcovskou lampu našim partnerům z města Vrchlabí v České republice, kteří vás provedou zajímavými památkami. Dobrý den, jmenuji se Michal Vávra a jsem místostarosta města Vrchlabí. Jsem rád, že s námi půjdete dneska na prohlídku našeho hezkého města a že se o něm něco nového dozvíte. Pojďte se mnou. Jsme v kostele svatého Vavřince, na místě, které je pro Vrchlabí hodně důležité. Bylo to centrum města. Ještě v 19. století tady stál původní kostel, který byl renesanční, a všude kolem nás byl vlastně původní vrchlabský hřbitov, kde bylo centrum města. Poté už neodpovídalo toto skutečnosti a hygienickým pravidlům, tak se hřbitov přestěhoval jinám a tady vznikl nový velký kostel svatého Vavřince, ve kterém teď stojíme. A je možné ho navštívit, protože přes léto je otevřený. Tak přijďte se do něj podívat.
jsme v kostele svatého Augustína, který je součástí stejnojmenného kláštera a je to perla barokních Krkonoš na České Stradě. Je významný hlavně tím, že ho nechal postavit významný šlechtický rod, který ve Vrchlabí po staletí působil. Byl to rod Morzínů a ty byli hlavní sponzoři slavného světového skladatele Antonia Vivaldiho, který pro ně složil nejslavnější světovou skladbu vážné hudby čtveroročních dob. A Václav Morzín, který byl hlavní sponzor tohoto sloudebního skladatele, tak ten tady pode mnou má hrob a tady věčně odpočívá. Jsme ve Vrchlabí, v hoření jeho části, v hoření Vrchlabí jsme u kaple svatého Jana Nepomuckého a taky v části města, kde kdysi bylo zpracování železné rudy, která se ve Vrchlabí těžila a díky které vzniklo naše město. Bylo to o 20 let později než Kovary a to nás právě spojuje, protože tady v tomhletom místě ve Vrchlabí, tady se těžilo železo, tady se zpracovávalo a díky tomu bylo Vrchlabí hornické město, podobně jako v té době Kovary, a proto také naše města mají ve svém znaku hornická kladívka, protože to nás dává dohromady. Jsme ve Vrchlabí v samém centru města na konci naší krátké procházky a chtěl bych vás ještě jednou pozvat k nám, abyste nás navštívili, abyste k nám přijeli z Kovar a okolí. Budeme se na vás moc těšit a naschledanou ve Vrchlabí.